Kam sa posúvajú technológie, inovácie aj širší investičný trh v našom regióne? Český a slovenský ekosystém má talentovaných ľudí, silné technologické tímy aj skúsených investorov. Otázkou však zostáva, či dokážeme lepšie prepájať kapitál s ambicióznymi nápadmi tak, aby tu vyrastali globálne úspešné firmy. Aj o tejto téme sa diskutovalo na Investor and Startup Meetupe, o ktorom mi viac prezradí dnešný host. V štúdiu vítam pána Jaroslava Bajera, partnera pre oblasť Private Equity a Venture Capital Havel & Partners a One Family Office. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvání. Pán Bajer, máte za sebou teda už štvrtý ročník Investor and Startup Meetupu, ktorý organizuje Havel & Partners a One Family Office. Ako ho hodnotíte? Já myslím, že velmi pozitivní, že se nám opravdu povedl včerejší večer. Myslím, že se taky zlepšujeme, že s každým dalším ročníkem to zrajeme jako víno. Já myslím, že včerejší obsazení těch panelů bylo v zásadě asi nejlepší, co jsme za celou tu dobu pořádání tohoto eventu měli, takže já jsem velmi spokojený. Tak to je výborná správa hneď na úvod. Posunul sa český a možno aj ten slovenský startupový a investičný ekosystém za tie roky dopredu? Já myslím, že se posunul v dobrém i v některých případech méně dobrém. Když začnu tou pozitivní linkou, tak si myslím, že celá řada founderů, ale i investorů ve venture kapitálu prostě samozřejmě dozrála. Máme tady řadu špičkových firm, které expandují po celé Evropě a v některých případech i po celém světě, což je obrovsky pozitivní zpráva. Máme tady spoustu za ty 4, 5, 10 let řadu velmi úspěšných exitů z těch startupů, takže vlastně vznikla řada poměrně velmi bohatých lidí. Venture kapitáloví investoři si myslím, že taky vyzráli, řada z nich prostě to řemeslo ovládli, vědí, jak se to dělá. Některé fondy byly schopny velmi významným způsobem vrátit prostředky svým investorům, což je taky pozitivní zpráva. Tou méně pozitivní zprávou je asi, že je ten fundraising v oblasti venture kapitálu čím dál tím složitější. Prodlužuje se nám doba návratnosti z těch fondů, návratnosti prostředků. Prostě je to složitější. Přibyla konkurence, AI taky dělá z portfolií startupu své, takže je to určitě náročnější biznis, než to byl, nebo než se zdalo, že to je před prostě 5-10 lety. Vy ste spomenuli niekoľko pojmov ako venture capital, private equity. Ono, keď sa povie investor, tak diváci si pod tým naozaj predstavia rôzne veci a rôzne typy kapitálov. Tieto pojmy ako venture capital, private equity sú stále pre mnohých ešte cudzie. Minimálne pre tých, ktorí sa s tým nestretávajú denne. Skúsme si to možno trošku vysvetliť, aj tie pojmy. V čom je možno ten venture capital iný ako private equity? Ve Spojených státech venture capital a private equity jsou si vlastně velmi podobné, řekněme, investiční činnosti co do společností, kam investují, a v zásadě se to primárně liší zralostí firem, do které venture kapitaloví investoři a private equity investoři investují. Jo, v zásadě jsou to stejné společnosti, akorát venture capital investuje do společností, které jsou na začátku svého života, a private equity investoři investují do v zásadě stejných společností, akorát daleko později. To, co se liší, je způsob investování. Venture capital je mimořádně rizikový, je to v zásadě nejrizikovější forma investování do prostě společností na začátku, jak už jsem řekl, a v zásadě venture kapitaloví investoři si v těch společnostech berou poměrně malý podíl a velký podíl se nechává founderům, aby prostě měli motivaci tu společnost někam posunout. Zatímco private equity investoři zpravidla nakupují kontrolní podíly nebo dokonce celé podíly v řadě případů a vytvářejí motivační schémata jiným způsobem, než jak to dělají venture kapitáloví investoři. Ale dneska je potřeba si uvědomit, že to je v zásadě velmi podobná hra a to, co se nám urodí ve venture kapitálových fondech, tak pak pokračují prostě private equity fondy prostě a takhle se vytváří
celá vlastně nová ekonomika. Venture capital, vy ste to aj spomenuli, sa spája hlavne so Spojenými štátmi, mnohí si ho spájajú práve zo Silicon Valley, ale čoraz viacej sa o ňom hovorí teda aj na tej českej a slovenskej investičnej scéne. Prečo je možno toto taký ten dôležitý krok pre vznik nových technologických firiem? Já myslím, že všichni zlížejí k Silicon Valley, protože Silicon Valley je ta nejvyspělejší oblast pro zrod nových startupů. Sílí tam všichni důležití investoři, investiční banky, poradci a samozřejmě hlavně je to místo, odkud se asi dneska nejefektivnějším způsobem škálují startupy. Musím říct, že to není jediné místo ve Spojených státech. Ve Spojených státech začínají růst i další oblasti, ale pořád je prostě Silicon Valley ten etalon toho prostě nejlepšího. Kdo prostě neuspěje, kdo prostě uspěje v Silicon Valley, tak je ten king. A ano, škálovat a budovat startup ze střední Evropy je do určité míry překážka. Je to prostě něco, s čím se místní foundři musí vyrovnat. Právě taky nejčastěji se děje, že prostě expandují na americký trh poměrně záhy, ale to prostě se dá nic dělat. Já myslím, že izraelský příklad nám ukazuje, že to lze a že se dá prostě udělat skvělý technologický ekosystém i z velmi malé země, která je navíc jako v případě Izraele vlastně obklopená zeměmi, které nejsou úplně přátelsky naladěny, takže jim zase nic jiného nezbývá, než expandovat a to si myslím, že je ten příklad pro nás, pro Slováky, Čechy a v zásadě všechny země ve střední Evropě si tenhle příklad vzít a dělat to podobně. Vy ste spomenuli ten Izrael, ja sa toho ešte chytím. Tam sú naozaj tie technológie takým strategickým pilierom ekonomiky. Čo by si konkrétně možno mali z tohto prístupu vziať českí a slovenskí investori? Já myslím, že to je, kdybych měl říct z celé té řady věcí jednu věc, tak bych řekl, že to je schopnost dívat se na ten biznis globálně, na svůj vlastní biznis globálně a poměrně záhy s ním jít ven. To je první věc. My máme tendenci trošku německým způsobem cizelovat věci, až jsou perfektní, ale to není startupí přístup. Ve startupu prostě s tím jdete co nejrychleji ven a zkoušíte reakce okolí a vlastně ten startup budujete za pochodu. To je první asi izraelská vlastnost, která je velmi následování hodná v této oblasti. Samozřejmě, když asi stavíte auto nebo prostě děláte nějakou strojírenskou věc, tak samozřejmě by ten přístup možná mohl být jiný, ale v těch technologiích si myslím, že to je opravdu to, co ten Izrael a vůbec izraelský způsob vyčleňuje. A druhá věc je velmi rychlá expanze do Spojených států a stavění globálních produktů. To znamená nespoléhání se na ten region. Často sa používa pojem smart money, čo dnes v praxi možno znamená tento pojem a znamená to možno aj to, že ten dobrý investor pre startup alebo rastová firma musí poznať tento pojem? No já myslím, že když ho pozná, takže to má daleko jednodušší, protože smart money to jsou peníze, které jsou spojené s něčím, čemu se říká vztahový kapitál. Primárně. To znamená schopnost otevřít dveře k zajímavému klientovi, schopnost propojovat s investorem, schopnost poradit v nějaké oblasti, například s obchodem, nebo prostě například i s tou relokací do těch Spojených států. Ne každý venture kapitálový investor je zároveň smart money investorem, takže myslím, že to je jako velmi důležité a že se za peníze nedá koupit všechno. To prosím nezapomínejme, že prostě vztahy jsou velmi důležité a ten, kdo to dokáže propojit, tak je samozřejmě hodnotnější, kvalitnější, zajímavější investor než někdo, kdo dokáže dát jenom peníze. Vráťme sa ešte k Slovákom a Čechom, pretože to je tá kľúčová cieľová skupina, ktorej sa teraz venujeme. Čo nám ešte možno chýba v porovnaní so svetom, aby sme vedeli konkurovať svetovým startupovým spoločnostiam? Já jsem včera v rámci té své opening speech vlastně řekl jednu takovou metaforu, že když Slováci nebo Češi budují startup, že to dělají často tiše. A to si myslím, že je naše vlastnost, jo? Že prostě tady je ve střední Evropě a zejména na Slovensku a v Čechách
obrovské množství technického talentu, lidí, kteří jsou mimořádně chytří, dokáží prostě neotřele uvažovat a dokáží prostě uvádět na trh vlastně ze světového pohledu špičková technická řešení a těch případů Slováků, kteří uspěli, ale i Čechů je prostě celá řada. Ale pořád nám tak nějak chybí schopnost ten náš úspěch prodat. Čiže taká tá bojovnosť, príbojnosť, v tomto zaostávame. Tak, přesně tak. Pořád jako se díváme spíš k zemi než ke hvězdám, když bych to měl obsat nějakou metaforou. A jo, takže prostě primárně je to schopnost celý prodat. Keby ste mali po tom včerajšom meetupe odovzdáte jeden jediný odkaz pre aj zakladateľov zo Slovenska a Česka, ktorí dnes budujú startup a chcú získať investorov, čo by to bolo? Přemýšlet globálně o svém vlastním podnikání. Iba takto skratkovej. Takto zkratkovitě. A uvědomit si, že nejsme o nic horší než ty velké příběhy, o kterých čteme. A to je asi tak všechno. Dobré posolstvo na záver. Mojím dnešným hosťom bol Jaroslav Bajer, partner pre oblasť Private Equity a Venture Capital, Havel & Partners a One Family Office. Ďakujem, že ste si našli čas a prišli do televízie Tele3. Děkuji za pozvání. Mějte se.